Nestojí mu na mě nějakou kombinaci, jo? A nebo no. Ale ruce mám v ruce, jo? Ty to jsou tu zadní ruce. Pěkně! Když ty ruce nahoře. Ty ruce nahoře. Spodky, jo, taky. Pojď, ale nemůže, pojď. Pojď, ruce má dole, využij to. Pojď, Davide, dělej. Hezky. Ještě zvedák. Bílej. Davide, hop, hop, zvedák si skoč. Hop, hop, zvedám. Dáš mi to na ruku. Pojď, ty podávajte. Jo. Pojď, Davide, zvedám, zvedám, Davide. Hop, hop, zvedám. Ruce na bradě. Hop, hop. Vlasky. Jo. Dobrý, ruce nahoru. Znova, David. Pracuj, furt pracuj. Ten zvedák tě vyjde, uvidíš. Pojď. Hop, hop, zvedám. Vzdycho. Hop, hop. Že to vychází. Zvedák tam chybí. Bacha na ty capáky, hora vyjde. Povol si. A výborně, David. Zabalenej, Davide, zabalenej, povoluj si. Ty si odpočni a znova, hop, hop, zvedák. Stop! Bílej. Dobře, vidíš, že to vychází. Hop, hop, zvedej. Box! Pojď ještě, pojď. Ještě bojuj, pojď. Ruce nahoru, neznáš. Co začí? Pěkně! Co začíná? Tam ty ruce půl, pojď pracuj, OK. Stop! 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 Konec, pojď, zaboruj! Pojď,
Teď je v rohu, Davide, teď končíš. Teď to končí, Davide, pojď. Skonči to. Zabojuj! Se nahoru, kdeš? Hlídej si to, hlídej si ten závěr. Hlídej si ten závěr. Hop, hop, hop. Medaily. To je... Protože nás teď počeká